František Doubek, junior roku 2021, tak pojďme nějak zhodnotit celou tu sezónu a jak si vážíte toho ocenění? Tak já si toho ocenění vážím velice moc, celou tu sezónu hodnotím velice skvěle. Ta sezona byla vlastně moje nejlepší za těch 5 let, co dělám atletiku a jsem moc rád. Zejména chci poděkat svému trenérovi Miroslavu Ruskému, který mě dotáhl až na takovouhle úroveň a stát tady mezi těma 10 nejlepšíma atletama je pro mě veliká čest. Když půjdeme postupně po té sezóně, tak Tallinn, řekněme si na rovinu, tam se to nepovedlo, tak s čím jste pak odjížděl do Nairobi, kde jste se stal mistrem světa? Tak v Tallinnu ne, že by se nepovedlo, ale spíš takové zklamání, že jsem přešlápl na 400 metrů, kde mě diskvalifikovali, byl jsem na tom velice dobře, ale bohužel jsem měl také zraněné žebro, takže si myslím, že ten odpočinek po tom Tallinnu byl mnohem lepší, než abych to dokončil v nějakýma potížema a dokázal jsem se na to Nairobi připravit mnohem líp, než na ten Tallinn dokonce. Takže pro mě lepší být mistr světa, než mistr Evropy. Určitě jste desetibojař, berete to trošku jako závazek, přece jenom ty úspěchy desetibojařské v minulosti České republiky jsou obrovské. Určitě, tak jsou to hlavně žákovské a dorostenecké kategorie, takže tam to ještě tak moc neberu, ale teďka prosadit se v mužské kategorii bude docela zlom a bude to těžké, ale s trenérem se na to intenzivně připravujeme a doufám, že ten první rok nebude zase tak hrozný a aklimatizuji se velice dobře. Děkuju a gratuluju. Děkuju.